Tak vás zdravím zase a mám namířeno do Horní Loděnice a potom se rozhodnu zase kam dál, no dneska si to dám takový nějaký jakoby odpočinkovější den, takže někde něco zase natočím, mějte se prima a zdravím ještě jednou všechny. Tak teď jedu na rozcestí pod hraničními Petrovicemi, kde najedu na lesní značenou cyklostezku. Cestou se zastavím do takzvané bydlinské zahrádky, co je tam novýho. Tady to je, tady musím jít opatrně, abych si nenamel krupon. Jsem se dostal trošku na lepší cestu, takže to využívám. A tak tady už se to zase zhoršilo. Bydlinská zahrádka, to je taková chatová kolonie klidná. Tady je takový správný vandrácký posezení. Tady máme takové indiánské týpy. Ohniště a posezení pod přístřežkem. Tak už jsem na té lesní cestě. Já jedu rovně. Tady to je zatím jako asfaltový, ale potom se to změní, ten asfalt v normální, tedy jako hlinitou písčitou cestu. Ale je to pěkný. Tady všade byly ještě před několika lety hluboký smrkový lesy. Teď už po té kalamitě je to zarostlý, no prostě lesní bordel takzvaný. O asi 500 metrů jízdy do kopce se blížím do Horní Loděnice. Tady jsem už na kraji Horní Loděnice.
Tohle to je takový pěkný místo. Jsou tady tedy velmi velký ryby. Ono to na tom videu bohužel vidět nebude. Vypadá to, že jsou to tolstolobíkové. To je ten srub na břehu toho rybníka nebo nádrže zase z opačné strany. Jsem se stoupil blíž trochu. A je to tady pěkný. A teď vyjedu přímo tady v obci, v Horní Loděnice. Ahoj. A přímo před prodejcem trpaslíků. Jak vidíte, rezort je tady opravdu bohatý. Tady máme škálu hlubokou, mohutnou trpaslíků. Tady jsou zase šápové a větrný mlýny, dokonce i nějaký letní medvěd. To je místní kostel v Horní Loděnici. Tady je kříž a je vidět, jakože tady před válkou bydlelo mnoho Němců, než byli odsunuti. Větrné elektrárny, jak vidíte, tak elektriku vyrábějí a tímhletím směrem já pojedu. Tam je kopec, tedy bez lesa, který se jmenuje tuším Slunečná. Tak se hrabu na kopec, který se jmenuje Slunečná. Větrníky jsou v dohledu, jak vidíte. Stojím teď pod jedním tím větrníkem. No, je to tedy jako pěkně vysoko. Takže vás zdravím, stojím tady pod větrníkem. Docela tady jako fouká nahoře, proto to asi tam dali ty větrníky. A je jich tady celkem 9. No a já zase popojdu. Ve Slunečné se vracím, ovšem jedu jinou cestou. Dneska to nebude tak náročný a kilometricky taky to tak nebude. Stojí to tady za prd. Blbá cesta. Hrozná. Samej šutr.
Tady nabízím ještě jeden pohled zase na jinou sadu větrníků, na jiném místě. Tady to vyrábí elektriku taky. Takže hlavně, že máme drahou elektriku. Tak teď jedu tady po takový obrovský louce, protože na té cestě je takových šutrů, že se bojím, abych neprorazil plášť. Tak už jsem se dostal na jakž takovou cestu solidnější. No, přede mnou už jsou civilizovanější kraje. Já jsem to přechválil. Už je to tady zpátky. Tak jsem zpátky v Těšíkově. Končím toto video. Byla to taková trochu odpočinková jízda, ale trochu. No a zítra se rozhodnu, jestli ještě někam pojedu.